Dámy a pánové, vítám vás zpět v pokračování na mapě Barvečos. Tentokrát budeme pořádně zatěpit Nidhi Floresové, ale jako by už neměla dost problémů. Každopádně ji zatopíme ještě dál. Teď budeme najít její osobní počítač v ústředí Santa Blanky a použijeme ho k tomu, abychom vybílili jejich účet. Čili tím ji uděláme secakra ještě kurevsky víc problémů, než už teďka holka má. Takže tady nasedneme do helikoptérky, aby jsme se tam přiblížili. Kde pak mama je Akaru? Akara už tam jde, už tam jde. Sedím, hačám. Akara už nám tam hačá, výborně. A koukám, že tamhle vidím takovou tu vilu, nebo co se tam nachází. Dámy a pánové, to není také špatný, tamhle do tam té vily si prostě naběhnou, na tajňáka to tam pokosit. Možná to je dokonce v nějakém tom seznamu, které můžete najít v otevřeném světě. Tam jsem to celé pokosil, zkosil na tajňáka, ukradl tam nějaké to luxusní auto a tak dále. No každopádně my se máme dostat ale někam tamhle, což znamená, že my tady z vrtulníku nejdřív zhodnotíme situaci. A jak bych to tak viděl? Viděl bych to tak, že my tady trošičku skočíme padákem a na tajňáka se tam prostě dostaneme, aby jsme to zesmapovali, zesondovali. Takže já skáču. Geronimo! Padák si otevřeme, aby jsme tam nemuseli posvejch. Kdo ví, jestli by se dalo přistát na tomhle spom. No, přistát asi ano, ale jak by jsem slezl dolů, to už by mohlo být horší. Jo, to vypadá, že to by nebylo moc dobrý, že tam bych se asi jen tak nedostal dolů. Takže tady radši přistaneme, tady takhle, hopla. Počkáme si, až přistane i Akara. Je to tady hodně kruto přísně červený, takže hezky z dálky. A hodíme drona, pozor, ani rušička. Není tady ani rušička, což je výborné. A já odhaduju, že bychom to měli udělat asi nějak tak docela jakože na tajňáka, protože aby jsme to na ní mohli hodit, tak rozhodně se nehodí to, aby tady o nás někdo věděl. Takže mapujeme situaci. Ono tam bude asi hodně nich ještě někde v domkách zalezlejch. Tady pak jste ještě vyhovátka další tamhle vylezlo. To vypadá, že tady jsou odhalení jakože víceméně většina. Ještě další se podařilo odhalit. Každopádně tamhle se, dámy a pánové, musíme dostat tamhle do té budovy a hacknout to tam. Teda musím říct, že tady už jako jich je docela celkem slušně, solidně, ale domnívám se, že když to vezmeme tady z boku, tak tady se jich tolik nenachází. Například tady tento napravo úplně, toho když tady oddělám, tak o něm nikdo ani nebude vědět, čili to samozřejmě takhle přesně uděláme. A ten pičo zrovna někam jako se rozhodl, že půjde. No, dobře, tak ho máme dole, takže ten už nikam nepůjde. Já se plížím, dámy a pánové, zatím v klidu dál. Akara nám tam bude sondovat situaci, abych věděl, jestli mám zdrhat, vracet se, či co je potřeba udělat. Takže úplně asi nejlepší bude, když tam za mnou bude s dronem a bude mě tam pomáhat hlídat, jestli se ke mně někdo neblíží. A já se proplížím na tady nějaká k tomu počítači. Tamhle někde v té budově jsou nějaký dvě hovada, ale dobrý, to je v pořádku, ta to vypadá, že jako... Jo, já se snad mám vážně dostat ještě kousíček dál. Dobře. Už tam skoro jsem, ta jedno hovado. Je skovaný, takže to musíme rychle oddělat. Dobře. Uspanej. Prdele, jako jsem se netrefil, tak doufám, že jsem nespustil nějaký poplach. A kurva, spustil. Vypadá, že jo. Tak kde pak máš Nidhi, kde pak máš ten tvůj komp, kde pak ho máš? Sakra. A je. Upřímně řečeno, teda tohle jsem doufal, že se nestane. A trošku se to pokakalo.
No, ale hlavně tak nějak já porad, nevím, kde má ta Nidie ten svůj, ohle, tady má medvídky a takovýhle věci, tady má, dámy a panové, našel jsem ten komp ještě tady, abyste se takhle mohli rozlídnout, každopádně už ho hackuju. Já to tady pomalinku čistím. Takže, výborně, my si jsme splnili, tak to bylo sakra kurevsky rychlý, to jsem nečekal, tak tohle jsem teda, dámy a panové, nečekal. Každopádně my tady ještě dosundáme všechny tyhle ty karteláky, včetně tamhle ty helikoptéry. Máme ji, výborně, ta je sundaná, teď sundáme ještě karteláky, aby po nás nebylo jako žitou teda ani stopy. Ups, opla. Jeden sundaný. A pozor, tady spustili ještě tady spustili tady ještě teda jako další helikoptéru, helikoptéry. Takže to opravdu není už moc jako příjemný, ale každopádně nebojte se, sundáme ty hajzlí hovátka. My tu tady prostě nezabalíme takhle. Pojď ty, mám to, výborně. Jo. Další helikoptéra sundaná. Ten granátomet, dámy a panové, já jsem ho zpočátku odmítal a používal jsem lehký kulomet na sundávání vrtulníku, ale musím říct, že když se naučíte ovládat trochu ten granátomet, že to je rozhodně úplně perfektní věc, pak to prostě sundáte na jednu, maximálně dvě rány a to se fakt hodí. Tady dlouho hodíme jim granátek tam někde, sakra, doufám, že to není jakara. Abychom tam trošku odvedli pozornost ještě. Jo, sakra, jsem ten granát hodil sem. Jsem tady dole. Tak pozor, já tam ještě hodím jeden, aby tam na tobě nemohli běžet ty hovada, co tam byly. Jo, sakra, se jim tam odpálil ten vrtulník, co tady měli. A tady se nemůžu nějak zaměřit. A tamhle po mě střílí, ale dobře, tak to budu muset asi seběhnout tady někde schody. Opla. Myslím, že ho mezi tím sundala Akara. Jo, tamhle to vypadá už jenom civilista, že tady je. Tak jenom by mě zajímalo, proč tohle to auto svítí tak hezky červeně. Ale všechno je to. Ne, tohle to svítí tak hezky červeně. Tohle to autíčko, to má nějaký ten alarmek, každopádně my si ho stejně šlohneme. Prostě v tom si my odjedeme. Takže Nidie, hele, díkes. Myslím, že máš hodně problémů. Každopádně to už je tvoje starost. Ještě se tady projedeme v tomhle fáru. A já navrhuju, dámy a pánové, vzhledem k tomu, že sice mise byla splněna, ale tady by se mělo nacházet asi zřejmě jako, že teda nějaký ten prachářský kartelářský dům. Navrhuju rozhodně, zkuste si to tady zahrát. My bychom tady mohli taky někdy zahrát, takže bychom tady hodili ještě jakože tenhle ten barák. Že bychom to tam sundali, vybílili. A Karol, co si o tom myslíš? Každopádně my vám děkujeme, že jste zhlédli naše další video. Doufáme, že se vám líbilo. Jestliže ano, rozhodně nám tam hoďte palec nahoru, ať z toho máme radost. A nezapomeňte hlavně odebírat náš kanál, ať nepřicházíte o ty naše úžasné zážitky. Ještě teďka zeptám se, Akaro, co ty si o tom myslíš, že bychom hodili ještě na to, tady jakože tuhle tu misi, že bychom tady dojeli tím vlastním krásným autáčkem tady dolů, vystřelili to tam a natočili to. Jo, klidně to můžeme vybílit tady, vystřelit pořádně. Takže dámy a pánové, buď toto bude v seznamu otevřený svět, nebo to tam prostě přidáme jako bonus, jakože to tam dáme po téhle té misi do seznamu, že je prostě mise mezi mise, sundaný, vybílený, každopádně uvidíte. Prozatím se s vámi loučí Kenji Akara a těšíme se příště. Čau! Čau!